už jedu. Yes. Zdárek párek děvaků, já vás jítám dalšího vrát dneska. Je tady pátý díl z Robloxu. Jdeme na to. Dneska je tady takzvaný simulátor dřevorubce. Dalo by se to přeložit, nebyli Lumber Tycoon. A co to vlastně je, těžíte tady dřevo, kupujete si lepší nástroje, auta. No je to fakt dost zajímavý. Někdo mi psal, ať to natočím, tak samozřejmě neváhal jsem, protože jsem tady už dřív si něco nahrál, tak jsem už tady do Halloweenu. A omlouvám se, že jsem minulý týden vynechal video, to měl být totiž tenhle Lumber Tycoon. Ale nakonec jsem ho nevydal, protože se sekal nějaký špatný server, že jsem měl špatně nastavený OBS. Takže tak, aby to nebylo takový nudný video, tak jsem se rozhodl, že budu hledat takový easter egg, neboli zelené dřevo. Tady to už je mimochodem taky easter egg, takže jsem se dostal tady na střechu tohle obchodu, kde se vlastně kupujou ty sekiry, nástroje, jinak sekiry si taky kupujete, už tady mám lepší. Měl jsem dokonce lepší, ještě lepší, ale s ní jsem umřel, takže nevadí. A dám tady 30 lajků pro další Lumber Tycoon, protože je tady jeden velký easter egg, kde by jsem nakoupil nějaký věci a vydal se hledat do zimního biomu, do kterého se tady dá mimochodem taky dostat. A vydal bych se tam hledat nějakýho týpka, který je tam zavřený. A ten by mi měl dát prostě nějakou skvělou sekiru. Takže asi tak, jestli chcete, tak lajkujte. A já jdu na to, mimochodem, tak vylesem tady tudy. Jsem tady vyles na to a tamhle už je břík. Jinak celý tenhle příběh, tam musel občas nějaký ty, možná jste se tam všimli, toho plagátu jakoby. Ten plagát vlastně navazuje na tu sekiru. A já tady mám autíčko, který nebylo moc drahý a pojedu na můj pozemek, který jsem si tady loadnul. A je tady kousek zatím, když pojedu tudy, kupují se tady různý předělávačky dřeva, pak je nábytek. A jsem tady teda, tady se vlastně přidávala to dřevo a tady to je na auto, takže asi tak. A tady se dá to dřevo, ono to s tou udělá nějaký prkne, už mám vylepšenou, což je dražší. A já bych se rovnou vydal za tím dřevem. Musím přejet tady přes vodu. Aha, počkat, že by nějaký update. Když jsem to hrál minule, tak tohle tady nebylo. Tak tady byl jenom samotný přístav. A co je tohle? Chat with Hoover. Emrandis. Hira. Wow. No, tak dá se dostat ještě někam dál, takže fakt je to dost zajímavý. Že rozhodně lajkujte. Wow. A já se teda musím vydat jinou stranou, to jsem šel špatně. Kde je tady most a ten zastovku otevřu a ten mě vlastně převeze. Když tady je dřevo poházený, to se vlastně s sekirkou takhle skopé, pak musíte dovést do spalovny, která je u toho krámu. Ale to si pak ukážu. Tak a tady si vlastně musím koupit stupenku. Já radši vylezu, aby jsem se k němu dostal na chat. Zastovku, no, it's deal, yes. Jo, a už se mi tady spustil most, super. Zdalo mi to stovku, mám 4000, že to se rozhodí. A já se přelodím tady. Říkám radši, úplně, jo, a můžu jet. Na druhou stranu vlastně to stojí zase stovku, takhle se tam most zavře. A tady na druhé straně jsou další obchody, další dva. Jeden je s nábytkem a druhý je s většíma autama, s vozejkama, tady ten je s nábytkem, tamhle ten je s autama, vozejkama. Že já pojedu tady dál, protože chci jít za zeleným dřevem. Snad to dneska teda bude. Tak tady tamhle mimochodem nějaký takový baráček, kde se kupují ty věci, aby sem mohl dostat pro tu posvátnou sekiru, můžu říct.
Takže fakt je to dost zajímavý, ještě by přidali tu loď nově, takže je dost hustý. A jestli ten easter egg zrovna teďka nebude fungovat, tak rozhodně. A teď tady už někdo byl se zeleným dřevem, takže když tak jindy. Protože tady by měl být strom, tak by se skopal a k tomu bych mohl vylíst tam nahoru. Takže náhradní nápad je ten, že by jsem zkusil lodí se přelodit na tu druhou, prostě jet s tou lodí, koupit si lístky. Takže snad to stihnu a bude tam ještě otevřený most. Jo, most je ještě otevřený, takže snad to stíhám. Tak vyhoď. Já stíhám, to by bylo dost špatný, kde se to teď začalo zavírat. Já se rovnou teda vydám tady doleva. Hold, nevadí, no. Ale to by také mohlo být dost zajímavý. Protože tam jsem ještě nebyl. Je to jakože takový nový, no. Tak jo, takže já tady vyjedu na to molo. Tak. A schválně, kolik budu stát lístky. Tak, přijedu tady s autem. Co to je tady za ten? Jdeme, stůjte, asi si sedněte. Hran, kolik stojí? 400? No tak jo. Peru. Ten klik, co? Už to použil jako? Vzalo mi to ty 4. Jo, asi vzalo. Nebo ne, počkat. How often do you run? Jak často? Každých 10 minut, aha. Kde je další? Za 56 sekund, jas. Takže snad jsem si teď koupil lístky. A mělo by mě to teda převíst někam, kde jsem ještě nebyl, takže dost zajímavý. Počká si tady 56 sekund. A uvidím. To je dost hustý, jakože. Co bude vyplouvat? No počkat, já se radši ještě zeptám. How often do you... Cože? Já jsem si to nekoupil, co? Cože? Ho! Oh, jo, už jedu! Yes! Wow! Počkat. To je hustý! Normálně tady plave, tak to je fakt zajímavý. A ta, jo, tamhle je další ostrov, to je určitě ono. Oh, na další ostrov! Yes! Já si tady můžu jet? Ne, nemůžu jet, zaseklo mi to auto. Ty, aha, nebo ne na tato ostrovka. Kam sakra jedem? Snad to není jenom nějaká vyhlídková cesta. Cože? On couvá? Jo, on couvá sakra. Cože? Jo, aha, tady to je jakože předek, jasný. Tak jo, dobrý. To bude k tomu, tady tomu ostrovu, že jo? Ale jak se tak koukám, tak tam toho moc není, ne? Skra, kam jedu? Čekat. Ne, k tomu ostrovu taky ne. Tak to jsem rád teda. A jako snad to bude něco dobrýho, no ale ten pohled takhle blbě otáčí. Tahle je nějaká další pevnina, že jo? Že to ono. Oh. Jo, tam je další velký ostrov. Ne. Fakt? Kde to jsem? Počkat. Už budu připlouvat k břehu. Tak co? Jo, už tady budu, super. Pojď, zacouvej. No nejde vlastně rovně takhle. Jo, tak, počkej, nějaká velká silně. Jedu, můžu, počkat, a co tady? Co mi řekne, kde jede další?
7 minut a 30 sekund. Dobrý, no. Tak to nevím, jestli stihnu, protože tady určitě bude něco zajímavého. Wow, taková silnice, to se ještě neviděl. Že by to byly i jiný stromy? Fakt nevím. Jo, to budou asi jiný stromy, protože to listí. To je fakt zajímavý. Já se tady do toho listu zapadám. Aha, co tam je? Link's Logic, cože? Aha, je jako jenom jeden obchod, jo. Oh. No tak, aby tady aspoň něco zajímavého bylo. Co tady je, sakra? Co to je? Check. Signal delay, the input after. Cože? Nějaký počítadlo? Co to je za věci, sakra? Neon wire. Cože? Nějaký kabel? Co to sakra je? Check. On to off, off to on. Cože? Signal. Co to tady přidali? Nějaký signál tady. Tu signál z tu genere. To bude nějaká automatizace tady. Co je tohle? ORG. Co? Počkat. To je zase ten signál. Co to vlastně celý umí spouštět? Wood detektor. To detekuje dřevo. Laser. Wow. Co je tady dál? Pressure plate. Cože? Čemu to sakra je? Páka, že jo? Tlačítko. Zase kabel. A čemu mě to vlastně připojí, by mě zajímalo. Čemu to celý je, k laseru se to nastaví. Ale je to fakt dost hustý. Že jako, to bude určitě něco velkýho prostě, protože... Tohle to je něco jako. A když se tady pohlídnu po okolí, je tady náhodou něco dobrýho, zajímavého. Tady ten malinký strom, tady je nějaký divnej, ne? Počkat. Radši se ho skopu, radši se ho vemu. Taková kvíkař, ne? A to je jenom strašně malej. Já ne, já ani nedošáhnu, jo, došáhnu. A jo. Zničil jsem, super. No, každopádně tady už nic není, no. Takže jsem jel docela zbytečně, i když jako prohlídce se to tady. Doufal jsem, že tady bude něco zajímavějšího. Tapku, a kdy jede další tady loď? Kde jede? 3 minuty. A i by mě zajímalo, jestli si to musím koupit znovu. Wow, já mu chci ukrást loď. Já počkám a snad ještě 2 minuty. Jestli to neodjede, tak se mi nechtějí platit 400, že jo? Tak by jsem to udělal jednoduše, prostě by jsem se odpojil a pak, když by jsem to loadoval, tak by se mi to načetlo hezky na zpátek. Zpátky. A bylo by to. Když je dost zajímavý, tam se dá třeba koupit lampa. A jestli třeba k tomu jde dát ten kabel a pak to zapínat a vypínat. No nevím. Každopádně dá se to vyzkoušet. A spíš by jsem v dalším díle, jestli tady bude těch 30 lajků, tak by jsem se vydal za tou nejlepší sekírkou, nebo co to sakra. Jo, jsou tady třeba lávový stromy, kdyby jsem jel přes sopku, který je tu dost nebezpečný. A nebo třeba tady zkoušel redstony, nebo si stavil barák, což tady taky jde.
že to je zajímavý a příští díl bych se chtěl udělat nějaký speciální, nějaký Halloween game, protože jestli víte, tak příští neděli je Halloween díl. Halloween, prostě Halloween. Něco halloweenskýho. On bude s tou čepice. YOLO! YOLO! Taký hippiezák, když se ho teď tady prohlížím. Tak za půl minuty už odjíždí loď. Takže snad mě tady nenechá. Aha, takže já si to musím jako koupit znova, aby jsem odjel, Tak jako to by mě pěkně vysálo, 800 za cestu, no tak to se už radši odpojím, no. Případně tenhle díl teda nakonec nebyl tak moc zajímavý, protože hold někdo už zelený dřevo použil. Takže třeba příště, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, teda 30 likeů. Pro další Lumber Tycoon můžete dát odběr nebo video sdílet, napsat nějaký pěkný komentář. Já se s vámi loučím. Čau.